My jsme v Rádiu Patriot, ahoj, ahoj, ahoj. Nazdar, tě podávám levou rukou, že to tady držím. Takže to je úžasný pan redaktor, co nám řekneš? Já vám toho moc neřeknu, já budu hlavně poslouchat a nějakým způsobem dirigovat tady naši úžasnou básnířku, i když ona se moc dirigovat nenechá, že jo? Já se nechám dirigovat. Tady máme mladou autorku, čau. Tak já tady teď momentálně jak se nejsem, ale Rádio Patriot je úplně úžasná věc. Takže hlavně děkujeme za to, že propaguješ poezii. Protože se musí. To je skvělý. A že jedeš. Jo, takže to je peska. Takže, miláčkové, poezie se nebojte, že jo? Určitě ne. Poslouchejte Rádio Patriot, dostane to tam, tak. Co se do vás vejde. Poslouchejte Rádio Patriot, dostane, co se vás vejde. To se také předám. A my tady uděláme z toho takovej ten. Já si počím sluchátka, to vypadá jako to, jo. To vypadá jako, že jsem pak v rádiu. Jako. No, to teď jako bude celkem proplatný, protože já se vám neuslyšíš. Já se budu jako dobře slyšet, jako. Tak, a fakt to mám jest jedno za druhým? Okay, jo. Pojď, zkusíme první, co to bude dělat. Hele, ne, já tě miluju. Podívej se, koupi, co mám. To je úplně nejúžasnější. Tak, a na mikrofon? Já si nastavím hlasitost. Zkus mi, prosím, hodit kousek, jak asi budeš hlasit. Tak, prosím tě. No, tak já půjdu. O normálnosti a nenormálnosti. Potkala normálnost, nenormálnost. Normálnost byla celá všede, já pojedu teda na hlas, jo. Potkala normálnost, nenormálnost. Normálnost byla celá všede, kolem krku se jí pnula hnědá šála, kabelka a boty černé jako uhlí, takhle. Dobrý, takhle to je úplně v pohodě. Jo, takže možno? Tak. Měli takové jakoby... Když z toho se stříhl, hlavně tady redaktora tam bere. Točím všechno. Tam nemusíš říct, že jsi to dělá. Já vím, já si to točím na hlavu, jako to je dobrý, ne? Jsem v rádiu. Tak jeden, pojď. Bez... Řekni. Počkej, bez název a dání jméno, co tam dáváš ty. To dělám na konci já. Super. Můžu? O normálnosti a nenormálnosti. Potkala normálnost, nenormálnost. Normálnost byla celá všedé. Kolem krku se jí pnula hnědá šála. Kabelka a boty černé jako uhlí. Tvářila se beztvářně a okukovala výlohy a z jednoho obchodu do druhého, až byla obalena barevnými taškami, z kterých čouhaly hnědé kabáty, šedé šály a černé paruky. Bezvýraznost! Normálnost stála mezi záhonem květin, čerstvě ostříhaných. Zbírala je ze země a rozdávala těm, co měli aspoň fialkové řasy a čepici s potiskem. Zpívala píseň o snu, co prostupoval z dí starého domu do její postele s oranžovým prostěradlem a barevnými květy všech vůní. Voněla kokosem. Normálnost se zastavila, dělala, že jí se hrabe v taškách a napínala uši. Už by klepala nohou do rytmu, ale ty nejsi normální. Obořila se, co jsem normální, co máš proti? Normálnost si podala růži a podala jí mladíkovi, co se uklonil a usmál. Nemyslej si, podívej se, jak vypadáš, tolik barev a ty vlasy, a ještě tu rozdáváš kytky svým, magurka, cvok, úchyl, exhibicionista, rebel, pustili tě z léčebny, už křičela. A tmavohnědočerný spolutvůrci tohoto podzimu se pozastavili a kroutili hlavami, až jim vypadly sluchátka od mobilu z uší a bylo slyšet: pane inženýre, pane řediteli, paní doktorko, máme pro vás nabídku, slyšíme se? Ty normálnosti, co se ti nezdá? Usměj se, co pak je život jenom bontón a sekat latinu, nudíš se, veď. Proč myslíš, že nakupuješ radost, se něj doma odložíš, je to jenom chvilka, a pak zase někam půjdeš a změníš si barvu nechtů a zase si něco koupíš, jsi trápná normálnosti, jsi trápná, ty, normálnost zrudla. Ty, jedna nenormální osoba, já jsem víc než ty. Ty mezi kytkama si myslíš, že všichni se z tebe vyjančí. A vstyčila prst. Především civilizace. Tu respektuj, ty.
No tak to řekni, krámo, zasmála se nenormálnost. Normálnost hodila tašky na zem, vytáhla cigáro a zapálila si, klepaly se jí ruce. Tady se nekouří, jsi nervózní, dej si panáka na stříbrném podnosu a nohu přes nohu. Potáhla hluboce, ztratila v bledě šedých modrů prouhatých ruličkách dýmu, tašky na zemi se rozsypaly. A kabáty, a kalhoty, a košile, a šaty, a sukně, a šály, a čepice se začaly pohybovat. Staly se nebarevnými panáky, co ožili. Pojďte sem, volá nenormálnost. A záhon tančil. A to byl pohled pro boj. Tak to nejde, jo? To musí jít. No. Já jsem to zkrátila, ještě jsem usekla, ale to stačí, ten závěr. Změním jingle. Šílená poezie na rádiu Patriot. Bezvodný. Šílená poezie. Úžasný, tyjo. Ale bude ještě hustší. Tak ještě točíme nebo dál, nebo ne? Jo, teď to cvakni. Pak dáme ještě jeden ten. Tam hlavně mezi tímto povídáním. Takže čau. To je důležitý. Šílená poezie. Už seš uložená v jedničkách a nulách. Oh, super. No těch nul to dej, no. Je tam víc nul než jedniček, je to pravda. Je to do těch nul. To je úplně skvělý. Jo, tak ten projekt se mi moc líbí, je. Moc se mi to líbí. Vždycky ty jsi s dvěma to? Je to. Jo, to je Otoba. Dobře. Tak mi řekni jenom, jak nahlas budeš. Si budeš hulákat, nebo budeš? Rozložím plátno a nechám tě malovat. Klidně můžeš rozložit plátno a nechat mě malovat. Tak pojď. Rozložím plátno a nechám tě malovat, až do konce duši do těla. Protože plátno jsem já. Nahá, sama duhová, za škrábání dechu, za světla, co si do mě vnesl rozmazané. Nechám tě malovat v průvanu tvého zlomeného času a uspěchaných bod, štěcím z mých slz, si vosk, co stéká do rámu, do kterého mě nikdy nezatlučeš. Ne, počkej, to je druhá, jo? U řeky. Zlédni a rozechvěj nebe, zapál si cigaretu, co pošitáři čertů. Kolenou pohupuji Elvise Presleyho. Za Karlovým mostem slzí duše. Pošeptej mi, že miluješ zvuk vody blízko lodí. Tipni, Lucko, nežeň to tak. Vedím se znova a víc, prostě já ti rozumět. Jo. Nežeň to, Lucko. Máš to krátky. Klid, už si, nežeň to. Ten čas není jako to nejhlavnější kritérium, jo. Prostě radši, ať je to procítěnější. Tak. U řeky. Zlétni a rozechvěj nebe. Zapal si cigaretu, co pošeptáři čertů. Kolenou poupuj Elvise Presleyho. Za Karlovým mostem slzí duše. Pošeptej mi, že miluješ zvuk vody. Že já to znala. Tak chceš si klidně vrátit? Jo, tak ji dáme stranou. Tak. Já mám tak. Uci klid. No tak. Z desatera.